Takže ahoj dámy a pánové, já vás vítám na kanále Jacob.cz. Na začátek bych sem chtěl poděkovat všem novým i stávajícím odběratelům za lajky, komentáře, veškerou zpětnou vazbu, moc si to vážím, moc děkuju, jste úžasný, jen tak dál. A dneska nás čeká tady kariéra za brankaře za Kladno, dále nás čeká posledních pár dílů, ale jakoby kariéra v TPL za trenéra Spartak Trnava, i když už TPL nehraju, takže si uděláme v našem CM modu video, jak už bylo minulý týden, ale to si řekneme zase více ve FC 24, ať to netáhám do hokeje, a dále si dáme dneska zápas Česko-Gruzie v Euro modu v FC 24. Tak jo, nebudu zdržovat, okecávat, jdeme na to. Já si tady klasicky nastavím zase ty svoje věci. A pokud se video bude líbit, tak ho nezapomeňte zaházet lajkama, komentářema a odběrama. 907 odběratelů, za což moc děkuju, moc si to vážím, takže jen tak dál. A jdeme na to. Tak. Jo, hrajeme doma na Kladně. Pět výher Kladno, Třinec. Tak uvidíme. Stlumil jsem ještě ty zvuky. Tak uvidíme, když tak mi dejte do komentářů vědět, jestli je to lepší, nebo není. A ještě bych měl na někoho prosbu, takhle jak mi ujíždí ten brankář nesmyslně, tak poradili jste mi, že jak zajížděl dozadu, tak to jste mi poradili, takže teď by jsem byl rád, kdyby mi někdo z vás napsal, jak vypnout tady to nesmyslný odjíždění od brány, samovolný, nic nedělám. Teda pokud takhle překročím tu brankovou čáru, pak odjede. No, takže to kdybyste někdo věděl, byl by jsem rád zase za nějaký tip. A teď už se jdem soustředit tady na vítěze extraligy na Třinec. Hele, hezky hraje Jager. To se dívím, faul. 2 minutky přesilovka, super. No, tak jdeme na to. Doufám, že vyhrajem. Uvidíme, no. Má zanec v bráně připraven. Tak pojďme, ještě máme minutku. Nějak všem přeju krásný víkend. Samozřejmě.
nevím, co bych teďkon říkal, protože se nic moc neděje. Tak jsem tak jako potichu. 22 vteřin ještě. U konce přesilovky, moc jsme ji nevyužili, možná teď. Taky ne. Ale nevadí. Omlouvám se za smrkání, ale... Vy, kteří mě sledujete déle, tak víte, že mám skoro po každý rok prostě chronickou rýmu. Oh, chytal jsem ho, ale bohužel. 1-0 prohráváme. No, to mě mrzí. Takže... Vstup do zápasu se nám nedaří. Chcete dostat víc, ne? Ty vola, hustý. Tak teď mě někdo zachránil, takže děkuju. No, bude to zajímavý proti Třinci. Chytám za druhýho brankaře. Takže bude taky zajímavý. Jinak každopádně potom bude začínat nová sezóna ve fotbale, takže kdybyste to dám hlasování zase třeba po prázdninách, že bychom začali třeba hrát teda v druhý lize naší český nebo tak něco, to už jsem říkal minule, na těch prázdninách si dáme takovou menší jakoby pauzu, kde každý bude na dovči a tak dále a tak dále, takže nechci zase zbytečně dělat moc videí. Teďkom v neděli, což je zítra, už vyjdou formule, protože ty jsme zase 2 týdny teď nedělali, takže nebyl čas, ale teďkom vyjdou, takže se nemusíte bát. Budeme pokračovat. A tak, takže my taky budeme samozřejmě na dovolených a tak dále, já v práci ještě ke všemu, takže o těch prázdninách to budeme tak trošku lenošit ty videa, nebo budou takový lajdácký, že nebudou pravidelný, ale budu se snažit aspoň nějaký video udělat. Pozor tady na ty střely. Nestrašil. Dobrý. Jo. 1-0 zatím. To dobrý, chtěl by to kontaktní gol na 1-1 a byl by jsem spokojen. Hedler. Nějaký ten zákrok už mám. Je fajn, ale kluci by mohli začít dávat góly. Chtěl jsem se tam podívat, ale zrovna Třinec teďkon zales puk do naší třetiny. Možná podíváme teď, jestli to přinese nějaký ovoce. Nepřinese, tyčka! Škoda.
Tak, ale můžeme zůstat tady, koukat se na to, kdo vyhraje buly. Jinak jsem teda vděčný za sledovanost, jak tady, nebo tak u jiných videí, takže děkuju. A jak říkám, pokud se videa budou líbit, nezapomeňte házet komentáře, lajky a klidně videa sdílejte mezi své známé kamarády, protože tenhle rok bych rád překonal ten můj vysněný milník 1000 odběratelů, takže ještě prostě 90 odběratelů mi chybí. Ne, mám 907, takže ještě necelá, no, 90 odběratelů zhruba cca mi prostě chybí do té tisícovky, takže bych byl rád, kdyby se to překonalo. A samozřejmě videa potom, nebo můj kanál s tím, že budu mít 1000 odběratelů, určitě neskončí. To je takový jako můj takovej milník, co jsem chtěl, jestli dokážu jako amatérský youtuber dosáhnout takového počtu. A ano, za chvilku se to možná tak stane, takže můj kanál určitě potom končit nebude, právě naopak, bude se dál rozvíjet a budeme pokračovat v tom, co nás baví a vás baví sledovanost právě tady NHLka, fotbalu a tak dále a tak dále. Budu si pořizovat taky časem potom nový PC, dokonalejší, takže určitě budou i jiný hry, kdybyste pak chtěli. Ale to všechno časem, někdy ke konci roku, kdy jsem měl mít právě počítač nový. A pak teda určitě budou ty nové videa, nové série. Bude GTA 5. 6 teda, pardon. Takže určitě si dáme i třeba právě GTAčko. Nebo cokoliv jiného, co bude nového a zajímavého. Třetí třetina. Chtělo by to gól. Teda od nás, jakoby. Ne, od Třince. Ale 1-0 je docela v pohodě zatím. Uvidíme, no. Buď, anebo. Buď ještě jeden dostanu. A nebo dáme. A nebo nedáme ani jeden a skončí to 1-0. Tak uvidíme. Aha. Teď pozor. Teď budeme. No, tak teď se asi zachytám. Anebo nezachytám, protože dostanu hned první gol. Třinec má přesilovku. Tak. 15-6 na střely. OK. Tak teď tady budu muset začít čarovat. Bráně. No, a uvidíme, jak budu chytat, nebo nebudu chytat. 2-0, přesně tak. Takže toho, čeho jsem se bál, se stalo. Přesilovku Třinec využil. To 2-0. Bohužel.
Ale jinak si myslím, že celý zápas, i když těch střel na mě moc nešlo, tak občas jsem něco chtěl, až tady na to. Stává se. O tom hokej je. Vyhraná vazování 12-2, jo. Taky fajn. No. Uvidíme. 7-5 minut. Máme puk. Máme. Marko Reňo. Dobrý. Se ještě přeplem. Koda. Ups. 2 minutky do konce. Havlenka. Ne, Havel. Ne, co se jmenuje. Jsem to nestih. Tak. Tohle bylo štěstí, jinak to bylo zase do prázdný brány. Třetí gol. Je tam 2-1. Hezky. 40 vteřin. Do konce. No, to už asi nezachráníme, ale... Končíme na jeden gól, no. Takže uvidíme. Jarda Jager. Hm. 17 vteřin. Tak jo, jdem na to. Andrej nestrašil. Dobrý. Jo, bohužel těsná prohra 2-1, ale Třinec byl lepší, se podíváme, 19 střel na nás, Třinec 9 střel, no. No, bohužel, stane se, nic s tím neudělám, snažil jsem se, aspoň tady nějaký brutální debakl, tak teď budeme hrát s Litvínovem, takže uvidíme, ale to až všechno v příštím dílu. Tak jo, mějte se fanfárově, pokud se video líbilo, nezapomeňte hodit like, komentář a odběr. Tak jo, takže zatím čau.